Dime qué. Tak přátelé, já za zvuku skupiny Vox tady počítám Má rádi dal a užívám si tuto nádhernou hudbu, ty vole, z videu. Takže vidíte, i když nemůžu, tak vlastně můžu. A kde jsem já? Tady je Šepčík. A tady můj úřad. Ale kamarádi, koukáte, že mám dokonalý maskování, tak dneska to bude trošku hoňka. Teď musím na poštu, produchovat něco vezeru na poště, pak musím zase do Plzně zařizovat a potom teda zase další zařizování. Dneska to bude velká hoňka a potom se musím ještě odpoledne doktor CSS papíry. Takže přátelé, dneska to bude velká hoňka a začínáme dneska ve všerubech. Je za 10.08, takže takový ten netrpělivý důchodce. No a takhle se budeme v tom proplítat dál, takže už ten stroj není nízko a blbej. Dokonale. Takže změna plánu, protože zásilka sice má na internetu napsáno od 8, ale v realitě od 9, no a je 8.15, takže to mi jako docela sejří. To znamená, teď musím do té Plzně, na tu pojišťovnu a potom zase zpátky, jak idiot jsem. No to víte, že já si taky si řeknu svý, protože jim to tam vometu o hubu, že tam mají napsáno od 8 na internetu. Dokonce mi to poslal i zásilkou, než od 8, ale dva od 9, ty vole. Pocit, že je prděl z někoho jiného, ty vole. Takže to víš, že dostane za uši, ty vole, mrcha. A víš, že dostane za uši, vole. To jako na mysli nepřijde. Nicméně, takže pojedu dál, takže teď jsem v Kozlupech. Jedeme na tu pojišťovnu, tam by taky třeba mohla říct, že tam je až od 10, ty vole, a já jsem úplně trapu. Takže to bude ještě hodně veselý, ty vole. To bude ještě zábavička. To bude ještě zábavičky, plný dvůr, ty vole. Fakt, mám radost. Takže to musím si přeorganizovat, takže ten korálek, co jsem si složil, je vlastně neplatný. Ty vole, to jsou kšefty. Takže vyjíždím do Plzně, teď se musím dostat na pojišťovnu, takže přes celou Plzeň to projezd, no, zařizovat dál. Teď jsem za mi došlo, že až půjdu vlastně z té Plzně, půjdu zpátky zase ten binglem, to jsem přesně nechtěl. Nic, třeba tady sebe teď pochat cestou na pojišťovnu, uvidíte to zrychlení určitě v timelapsu, s hezkou melodií, tak se můžete pokochat, já tady půjdu za chvilku vyrostu z toho Passata starého přede mnou. To si asi je lito, vi? Ty vole, to byl vždycky můj sen stát křižovatce, ty vole.
Ty taky koukej ty bluznou šídlo, to do prdele. Zaregistrovaný, koupený, tak teď jsem byl na pojišťovnu, aby nám paní si podala doklady a pokračujeme dál. Teď jsem byl v Budvacku, přátelé zase kučí, pojišťovnu nám teď za barákem, takže mám a jdeme tam volat. Hello. Takže klikat sokla dveře, letí Ševčík vylez a teď přátelé budete jim pocit, že jste na psychopatologii, protože když vidíte můj ubor a teď uvidíte kam lezu, tak se z toho lekne. Přátelé, lezu sem. Když si jdu pro, na poradnu pro papírky, aby jsme to mohli vypsat. Pán mi nepustí, že ne? No to víte, že ne. Civil jeden. Takže sem jde. Kmitáme. Tak, Šárka pro poradnu, tam jsou schody, tam já se nevyšplhám. Takže šupky. A Šárku, jdi na to. Foj, foj, foj. Tuto já nevyšplhám, to je na mě moc vysoký. Tak a je vyřízeno. Dokumenty mám a můžu veselé to. Šárka mě jako malý exces. Ona říká, že chci papír do lázně, paní si nekomunikovala. Říká, ty musíš mluvit jasně, cvičně, klapka 140, dokumenty ke středisku, no nic. To víte, ještě to neovládá náš slang. Mám hezky zelený barák, jo. Tak, takže popereme zase o kus dál. Klíče má kdo? Klíče má Ševčík, aha. Tak to vezmu. Návrh léčené rehabilitační, ano. Odborné. Přesně, máme dvoje. Jo, takže ne lázně, ale to je ta nějaká zpráva, důležitá informace, data, posudky. Tak přátelé, tak naše pojišťovna nesklamala vojenská, mám to i s jmenovkou, herr Ševčík. Jo, proč jsem se nedošel, tam jsou schody, víš? A teď jsem musel poslat schodoles, to byla Šárka. Tak přátelé, a já zase pokračuju dál. To je přesně na tu navaz, jak jsem říkal, že všechno jedno končí a všechno jedno začíná. Takže takhle to, přátelé, začíná končit. A to ještě budu se odpoledne za svůj doktorku jít tam odvést, jo. Aby měla ty dokumenty, že tady nikdo zase, že něco se takhle řeší, takhle atypického, tak dokumenty nejsou, to se to pojišťovna. Ježišmarja, prostě to jsou výmysly na výmysly, já vám to řeknu, jsem si zase skřipnul pásy do dveří, já se na to budu vyslet. Ne, to je hůl, tyvo. Ty Ježiši Kriste, krapa, vy jste na to urvo, tu kurva, bude klid. Tak, už jsou bude uklidně, vidím. Jsem chtěl patřičný rozkaz a budu mluvit tomu, že jo. Klíče, doufám, že jsem nějaký se kukavus vyjede. Mám s tím vždycky takový dobrý zkušenosti. Tak, srovnáme kola, prosvítíme, a na zpátečku. Tak co? Zatím. Tak pojedeme, nepojedeme. Strejdo. Tak pojedeme. Jen to tady se plete s promenadou v plavkách. Je ten patřičný rozkaz civilovým pochopí. Sejset nemůže být jako jsem já. Jednoduchý, elegantní, značný, zručný. Martovací se tomu řekl někam do džia. Tak, přátelé, a my se posouváme. Set. Takže teď se přemysťuju na Kokotín, na Lokotín, něco ještě odvést, pak nakoupit a pak zpátky zase do Čemí. Takže dneska se budete i také proježděcí videa, přátelé. No tož mi štve, pojď, jsem myslel, Šeruby, Čemíny, pojišťovna, Kokotín, domů. Ne, tak to Kokotína, Lokotína se dolů, zpátky takhle jsem začínal. Bordel. Teď stojím tady u pivovaru, takže teď kompletovní, kde jsem asi timelapse, opět se podívat, jak vypadá cesta na Lokotín ve Výrváš.
Velkotně, ten něco předám a pak půjdu nakoupit a budu mizet dál. Jo, toto jsem ještě měl plnou SD kartu, takže to mám toho, že musím to nějak zkrátit, nějak se udělat menší vlog. Protože SDčko se trošku si zamyslelo, že by nechtělo úplně tak jako kmitat, protože bylo plný a v tom. Mám to nezpracovaných videí, tyjo, to je makačka. Takže čekám. Dneska toho je moc. Nakoupeno. A teď musím ještě do těch Čemín pro tu věc. No a pak domů, přátelé. Je 10:30 a jsem na nohou od 7:30. Strašného zařizování. Tak já jsem už doma. A vy teďko se potom za chvíličku podíváte, co vlastně mi to všechno přišlo a pro koho mi to přišlo. Takže za chvíličku to budeme rozbalovat. Takže první balíkos a ten za chvíličku rozbalím. To bude bžunga. Tram, tarada, a je to na světě. Tak a tady je teda jeden ten balík, jo. Když teda tam ten počítač není, tak jsem musel sehnat náhradní. A ještě tu máme dva balíky. Ten a ten. Tak my se jenom podíváme na ten. Tak. A to je zase malýho tuto. Tak. A malej má tady bejkárnu, když chce dělat ryby. Takže to je malýho. Bude mít radost, bude pro něj překvápko. A teď je zajímá ten poslední balík, což je všichni, přišel v tom posledním balíku. Přátelé, a to budete taky koukat, to je obr tákovina. Jelikož jeden chytrý vysvěl, že slipy jsou nemožný, tak přátelé, já jsem zpátky na svým. Jo, tak já jsem zpátky na svým a přišly mi ty krahoviny. To je to, já to musím říct nazbírat, hlavně ještě, když je to ještě k dostání. Takže mě přišlo tohleto, kamarádi. Je, to zase bude hej. A jako když tu buch, ty vole, Pershing, podívej se, ty vole. Jo, tak to je zábava. No, si toto uklidí, za chvilku se půjdu najíst a pokračím v krasový zde dál, protože musím ještě za tím doktorem, jak jsem ti říkal v té Plzni. Takže vlastně vlastně to bude pořád a pořád se to ještě není hotový. My God. Tak a pro ty z vás, tak jsem Curik, to znamená jsem zpět, papíry přejmé lékaři. Přátelé, a to je pro něče všechno. A pro který pan, jak psali něco o těch slepech, který jsme ty volí drhýrky. Takže tak, že jsem se trošku polepšil. Ty si mějte hezky, já se tam loučím. A provokatér se s vámi zatím loučí. Takže jste viděli, že můj den byl docela v palici. A to už máme, přátelé, něco kolem 16:00. A neutíkej před tím deštíkem. To je příjemné, to je letní. Všichni se radujou, kytky se radujou. U dopravnice dule, vyrostly dvě bledule. Šáry, rychle musíš. Bacha. Už, hele, už dělá. Sákneš se do mě jako deš a já se vsáknu do tebe. To už nikdy nenajdeš. Přátelé, v roku ještě prší, ty vole. Dneska nemusíme lítat s hadicí. Krásně prší, večary. Dneska se hraje příroda na Mrakomora. Mrakomora je doma, tak už je zpátky na Kuštejně. Co? Krásně prší, ale je jemně, to bude zalito. Já tancuju, jak je lito, jen si nerozbej na té zemi hubu. Tady si byli za chvilku taky počítač. A zadu, co to je, jmenuje Beneš a Beneš, doktor. A tenhle je můj koutek předků.
Jo, ty tady ukazoval, co? A my to všichni veslují. A to je moje pracovna druhá. Když neležím.